Jaká je indice? Bez elektřiny to nelze. Pak. Mohla bych tu práci vykonávat i já? Ne. Oni si nedohlíží prostě v temelínu na reaktore. No, to kdybych já třeba přehlídla jako brigádní, to může být problém. Ale z logiky věci. Tak kdo začne? Je, tam. Tak pozor, Libore. To je jasná žena. To je jasná ženská. Krásná žena? Ano. Byla jste v Miss? Ano. První tedy? Ano. Takže byly klíčky odvozu a pláč? České inkognito. V středu o 21.50 na Jojke.